Prize presentation. But jinak, now... jinak určitě se můžete těšit i na paní Marii Rotrovou, paní Anku Zakorovou, paní Věru Špinarovou, Evu Farnou, Markétu Polvičkovou, Helenu Cepťovou, Jitku Válkovou, také Family Wagner a nesmíme opomenout taky rock'n'roll band Marcela Woodmana. Na to vše se můžete těšit. And now, last dance is coming. Joy for you. Škoda, aby se vám finálové páry ještě jednou představili.